vrch Radobíl 399 nad mořem. Kopec malý, ale výšlap na něj je výživný. Je tu nádherný výhled jak na Litoměřice, tamhle přede mnou, tak potom z druhé strany, tamhle vzadu jsou Lovosice. A mimo jiné pod tímhle kopcem byla nacistická podzemní továrna Richard. A je tu krásný výhled na celé české středohoří. A jelikož ten kopec je ze všech čtyř stran holý, tak tu docela hodně fouká. Přišli.